Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video budou teda oblíbenci za červenec. A tentokrát je to takový něco ze starších věcí, něco ze novějších. A tyhle věcičky jsem si prostě tenhle měsíc užívala a můžeme jít na to. Takže já začnu něčím, co jsem tu už dlouho neměla, a to teda něco na vlasy. Jako první mám tady keratinový šampon od Top Hair Matuška, zase jsem ho po dlouhé době vytáhla, já jsem ty šampony furt střídala. Tady ten už jsem dlouho nepoužila, nebo většinou se k němu vracím v letě, protože by měl i chránit před UV zářením, škodlivými z ovzduší a tak. A navíc on dá vlasům strašně krásný lesk, hezky voní, jsou takový vzdušný. Ale fakt se mi líbí, jak se po něm lesknou. Fakt takový zdravý, lesklý vlasy z toho jsou. Takže ten je super. A navíc voní tak jako hezky kadeřnicky. Co se mi hrozně líbí. A asi si pořídím další, protože je fakt skvělý. S tím jsem moc spokojená. A další věc na vlasy, tady mám tady tenhle ten Syos Deep Repair Balsam Conditioner. Tady tenhle ten je teda na silně poškozené vlasy, který zase jako až tak nemám, jo, ale proč jim nedat nějakou extra výživu, jo? Úžasně voní. Nádherně voní, úplně božsky. Vlasy potom taky hrozně dlouho voní. Když třeba máte drdlu a pak se rozpustíte, tak to krásně cítíte, prostě vám voní. Protože tak čistě, hezky. A navíc vlasy se po něm hrozně dobře rozčesávají, jsou takový jemný. A fakt vypadají zdravě, takže ten je skvělý. Dál tu mám tady tenhle ten krém do sprchy, nebo tělové mléko do sprchy, který já jsem jako nikdy neměla, nebo tak nějak se mi to nelíbilo, mě všechny nějak jako divně smrděly, ale až teďka tady tenhle ten s okurkou je teda po opalování, je to jako krém po opalování, jenom do sprchy, je úžasný, voní fakt tak jako svěže okurkově, což se mi líbí, já mám ráda okurkovou voní. A navíc krásně pak hydratuje to, vylezete ze sprchy a jste takový prostě vláčný plně, máte jemnou pleť, hezky voníte navíc, takže ten je taky suprovej. A pokud chcete prostě nějakou extra hydrataci, pokožky, tak tenhle je vážně skvělý. Navíc je to rychlý, protože mě občas fakt nebaví se po té sprše patlat a tady to je rychlý. Máznu a jdu. Když jsme ještě u těch krémů, tak tohle jediný jsem schopná si na sebe dát, protože to úžasně voní a za to patlání mi to stojí, protože to fakt krásně voní. A je to tady tohleto tělové máslo od Balei, zase to kakaový, jo, je to tak prostě starý, dobrý, známý. Takhle je to hodně hutný, blbě se to roztírá, teda to mi trochu vadí, ale ta vůně je prostě tak božská, že to mi to připomíná Vánoce. Proč? Já jsem se to kupovala někdy před Vánocem, protože teďka jsem úplně vybavila zima, svetry, stromeček, nevím. Fakt nádherně to voní. A hydratuje to úplně skvěle. Dál tu máme tady řasenku od Rimmelu, Super Curler. Jo? Super Curler. Já to nepřečtu. Jo? Super Curler. Curler. Oh, angličtino, yes. Je to prostě tady tahle ta řasenka. Je nějaká nová od Rimmelu a já jsem teda vyhrála vlastně mezi 100 testérkama teda tady tuhle tu řasenku. A už jsem na ně psala i recenzi teda na blogu, tak si můžete ještě tak kouknout, protože dělá fakt nádherný řasy, krásně je oddělí, prodlouží, natočí, zahustí, prostě všechno vypadají, jak kdyby byly prostě nalepovací a ještě přitom tak přirozený. Takže ta je úplně božská, je krásně černá. To doporučuju, to je superová. Pak jsem se zase vrátila k starým dobrým rozjasňovačům od Elfu. Je to tady to quattro takový. Jo, jsou tam různý odstíny, mně přijde, že vypadají všechny stejně. Ale tady tenhle ten bílý je zrovna takový strašně tekutý, takový, tady ty jsou taky pevnější.
Ale když no to vidíte, že i ten je takový víc pošmavlý, protože to stačí se to dotknout a hned si to zaboříte. Ale jsou fakt krásný a tady ten bílej právě jsem se teďka naučila používat do vnitřního koutku oka a pod obočí. Vypadá to hrozně pěkně a teďka na léto já jsem ráda, tak, když se tak jako celá lesknu, že to vypadá tak jako v moře nebo já nevím, jo. Prostě z toho tepla, takový ten přirozený lesk se mi hrozně líbí. Ne vyloženě být mastná, jo. Ale tohle na těch tvářích se mi to prostě hrozně líbí. No a tady ty ostatní používám normálně přes tváře. Takže ty jsou superový. Pak tady mám, tady tu rtěnku jsem hodně používala tenhle měsíc a je to od Yves Rocher. Má to takovýhle krásný zlatý obal. Je to od stín Grand Rouge. A myslím, že byl jednou v Lady Boxu. Takže nevím, jestli je ještě prodávají, ale to je taková krásná, teď ho mám na rtech, má to takový perleťový bílej odlesk. Já vám to ukážu i takhle na ruce. Vidíte, že taková krásná růžovo-fialová a já mám takový odstín úplně nejradši, je taková přirozená a přitom pěkná a zároveň ještě výraznější, ale přitom pořád přirozená, takže a krásně voní a krásně hydratuje. Takže ta je superová a fakt krásná. Pak jsem se vrátila tady k těm linkám peru od Essence. Tady takovýhle. Já jsem jim nemohla přijít na chuť, protože jsem mi hned asi po třech použitích zlomil ten hrot. A strašně bych se s tím pracovala. Ale teďka jsem se naučila s tím pracovat, ale jsou krásně černý, celý den vydrží. Vidíte, mám teďka z toho linky. Já to zkusím přiblížit, ale asi mě to nezaostří. No, prostě takovýhle linky. A pak drží celý den na místě, nějak se nerozmazávají, jenom pokud jako vložně slzíte a nějak si to utřete, tak jasně utře se to, ale jinak jsou fakt krásně černý, tenoučký, ale bacha na ten hrot, protože vidíte, že ten už je prostě zlomený hned, takže bacha na to, ale pořád už se mi s tím zase kreslí dobře, naučila jsem se ho používat, každý den je to rychlý. Už jsem si našla svou techniku, mám teďka trošku jinou techniku, jak dělám linky, nebo já nevím. Teďka mám pocit, že jsem našla takový ideální způsob, jak mi ty linky vyhovují a jak na mě asi nejvíc vypadají. Takže kdybyste chtěli třeba nějaký update, jak teďka si dělám třeba černý linky, tak vám ho můžu natočit, tak mi napište do komentářů. Takže linky od Essence. Předposlední věc, mám tady láko od Dermacolu, je to z těch neonek. Vím, že jsem ho tam měla teďka nedávno v oblíbencích, ale musím ho tam dát zas, protože dneska jsem si ho nalakovala a je vážně nádherný. Vidíte, že to je prostě úplná bomba, krásný. Teď vypadá růžovějc, než ve skutečnosti je. Je takový do červena. Poprvé jsem pod něj teda dala bílej podklad a wow. Fakt stačila jedna vrstva na bílej lak a vypadá to úplně božsky. Takže teďka budu asi to pořád používat neonový bílej lak. Vypadá to fakt krásně. A takovejhle, vidíte, že ty lahvičce je takovej víc do červena, ale na některých s tím podkladem je jako víc růžový, což se mi možná líbí víc. Takže jsem nadšená, superovej. A tohle teda od tím Neon Love. No a poslední věc, kterou tu mám, je tady ta krásná voňavka od Avonu, kterou teďka mají tam nějak nově, nedávno tam dali. A ona mě připomíná moji oblíbenou voňavku, nebo nepřipomíná, ona mě úplně stejně. Jmenovala se Bahama Shores, taky od Avonu, oni ho pak už tam neměli, což mě hrozně mrzelo, já jsem měla hrozně ráda na léto. Ale konečně začali dělat stejnou v jiném podání, ale voní stejně. Je to tady tahleta Sunshine Kiss, má úplně nádherný flakonek, takovej barevnej, duhovej, fakt nádherný. Je to taková silnější vůně, já nevím popisat vůně, když tak si ji očuchejte, když tak v katalogu, jestli tam zrovna bude parfumovaná stránka, tak když tak zkuste, protože fakt nádherně voní a na léto je perfektní, prostě se mi vždycky vybaví leto, když ji cítím, takže ta je úplně skvělá a používám teďka furt. Super. No a tohle teda byly všichni moji oblíbenci za měsíc červenec. Už to utíká, už zase bude za chvilku konec prázdnin, když já jako
ten ani nepotřeboval, že nějaký prázdniny jsou, jo, ale víte co, jako už zase končí léto a zase bude takový to hnusný počasí, který já úplně nenávidím, takový to unavený, ospalý, venku mlha, to já úplně nenávidím, já si užívám tady to teplo, i když teďka je až moc velký teplo, jsem spocená úplně mega, hrozný, make-up se mi roztíká, vidím, že se zase vlastně, já už musím mít květráku a jdu, protože je hrozný vedro, ale fakt lepší než zima a hnusný počasí, takže tohle dá se vydržet, když je to taky nepříjemný, ale je to snesitelnější, chápete mě? Já už tady zase vykecávám, no, já se s vámi těším teda u dalšího videa, já doufám, že se vám video líbilo, napište mi, jaký byly vaše oblíbené věci a zase příště, ahoj!